Vítejte u tohoto videa. Zde mám ukázku renovace disku. Je to barva chrom a následně je holografický přelák. Užil to je docela problém zachytit, ale zdá se, že teda pod tím umělým světlem tady v dílně je to docela dobrý. Samozřejmě pokud tohle je nasvícený venku sluncem, tak je to docela intenzivní. A takhle nějak to vypadá. Kola byly teda hodně zničený. Na těch paprscích některých to bylo úplně vytrhlý, takže tam šlo odvařování, tmelení a tak dále. Jestli se vám toto líbí, to nechám na vás. Je to docela zajímavá záležitost, co se často nevidí. Tak. Toto a více na www.lakovnacheb.cz.